Čau! Už docela dlouho tady žádné video v tomto stylu nebylo, a tak se na dnešním vlogu pojďme podívat, co nového se motá v této místnosti a co nového se tak nějak děje okolo mě, mého kanálu, mého legurumu a tak celkově. Jako první věc vidíte, že jsme tady dostavili na posledním streamu AT-AT a nějaký ten friendset. Byl to super stream, bylo to společně s Čujím, takže jsem si to moc užil. 5 hodin. 5 hodin stream, masakr. A na ty další věci se pojďme podívat teď tady spolu. Tenhle vlog bych chtěl začít jedním velkým poděkováním. Ke mně domů totiž dorazila tahle krabice, která se u mě objevila jenom díky vám, kteří chodíte na streamy a podporujete můj kanál. Chcete vědět, co v ní je? Tak se do ní pojďme podívat. Uvnitř krabice se nachází tenhle ten úžasný LEGO set s číslem 43242, který není pro mě, je pro LSR, ale pořídili jsme ho jenom díky vám a vaší podpoře, protože jsme na něj vybrali na streamech a já tudíž, než ho LSR předám, bych vám velice rád poděkoval, že jste mi umožnili udělat tímhle tím setem radost, protože co víc si přát než mý partnerku, která má stejnou zálibu jako vy. A to je potřeba podporovat. Díky, jste naprosto úžasný. Jelikož tohle je takové chlubící video, tak bych se chtěl pochlubit, že jsem konečně přidělal tady tu poličku. Vy už jste ji na několika videích viděli. Tady dokonce zůstal flek po našem plakátu ze srazu, to budu muset něčím zamáznout. Ale zatím tady stojí mý oblíbený sety, tady ta škola, tady ten TIE Fighter. Tady nahoru jsem si dal sety, které se zatím nikam nevejdou. Některé už znáte, některé možná ještě neznáte. A tady mám nově plakát z našeho srazu, takže už tu není ta divná skříň skoro vůbec vidět. No a pak je tady spousta nových věcí. To už asi znáte. K poličce jsem dovezl ještě novou vitrínku, která je v úplně jiné barvě a zatím mi chybí ještě jedno sklo, ale už se i tak plní několika sety. Třeba tadyhletím okem. Ten si možná taky někdy ukážem. A tady je samozřejmě ještě nějaký provozní bordel, ale všechno bude, dokonce si myslím, že i začerním. A tohle jsme stavili se synem, na to jsem fakt hrdej. Dráček byl krásný. Tak, a teď něco, co vám chci ukázat už snad od května. A to je tahle moje sbírka všech možných variant rebelských pilotů a jejich různorodých helem. Důvod, proč vám tohle to ukazuju, není, že bych se chtěl nějak extra chlubit, i když si myslím, že tahle ta sbírka je teda naprosto úžasná, ale hlavním důvodem je, že do své sbírky konečně po tolika dlouhých měsících přidávám figurku Jacka Porkinse, o kterém mluvím už opravdu hodně dlouho, a děkuju za ní Mengískovi, který mi ji zehnal a předali jsme si ji v LEGO Storeu. Takže Mengísko, děkuji moc a já ho konečně můžu vybalit z jeho sáčku, dát mu do ruky blaster, pořádně se na něj s vámi podívat, protože podívejte se na tu helmu, ta je prostě úplně luxusní, a přidat ho mezi ostatní parťáky takhle hezky vedle UCS Luka, trošku mu rozvednou nohy, ať se nekouká dolů, ale kouká se stejně jako ostatní, a oznámit, že ke kompletaci těchto pilotů už mi zase chybí o jednoho míň. Takže děkuju moc. Doufám, že se jednou dožiju toho, že ty piloty zkompletuju všechny, protože prostě to vypadá strašně dobře a ten Yavin potřebuje pořádně osídlit. Takže jsem se rozhodl, že si pořídím další rámeček na figurky, ale že tentokrát si ho zkusím postavit sám. K tomu mi samozřejmě chybělo 91 dílků na ukotvení figurek a s tím mi dopomohl Kanak, který mi poslal tuhletu krabičku, kterou když rozbalíme, tak uvnitř jsou 2 sáčky. Číslo 1 a číslo 2. A v tom je 47 těchto černých dílků a těchto bílých dílků. Dohromady je tady přes 91, že mi to bohatě stačí. A můžu tak pokročit ve vytváření rámečku na figurky dál. A jsem docela zvědavý, kdy se k tomu dostanu a kdy ho vlastně vyrobím. Takže Kanaku děkuji moc za podporu. Po spojení všech komponentů dohromady, to znamená rámu, sololaku a dílku od Kanaka, a za velmi velké trpělivosti a přesnosti LSR, se nám podařilo vyrobit tento rámeček na figurky, který je víceméně stejný jako 24 Brick, ale upřímně už bych asi znovu do výroby nikdy nepouštěl, protože koupit si ho 24 Brick je mnohem jednodušší, efektivnější a tak nějak prostě jistější. Když jsme se do toho už jednou pustili, tak jsme to prostě museli vyzkoušet a tohle je výsledek. Mělo by se do něj vejít 91 figurek, což si myslím, že je slušný. A tak když ho otevřeme a uvolníme tu přední část, tak do něj můžeme naládovat úplně všechny figurky, které najdeme, a udělat ho rovnou plným. Takže teď už nám vlastně stačí vzít jenom tuhle tu tribunu a přesunout ji celou kompletně nahoru do toho rámečku. Pojďme se do toho dát. No, a takhle to pak vypadá v kompletu. Teď už jenom zasklít, pověsit a už mám na zdi druhý rámeček. Kdybych se ještě někdy pouštěl do dalšího, tak si ho asi koupím radši o 24 Brick, protože té práce je na tom docela mrak. Některé ty částky padají dolů, dokud se jim přilepí pořádněji, a od nich je to prostě všechno v pohodě a funguje to. Tak jako tak se mi ale rámeček nakonec podařil a musím říct, že mám radost. Děkuju moc Kanakovi, děkuju moc LSR. Bez vás, vašich dílků, vaší pomoci a vaší podpory bych to v životě nezvládl. A řekněte sami, vypadá to prostě úplně skvěle a strašně moc se mi to líbí. To, že máme sbírce helmy
Codyho a Rexe už samozřejmě víte, protože jsme je stavili společně na streamu. Někteří z vás si dokonce všimli, že se za mnou na streamech objevila ještě tahle helma, kterou jsem se teda dovolil postavit sám, protože jsem na ní neměl návod, ale to ještě rozhodně není všechno. Já jsem totiž zehnal další dvě helmy, protože co by to bylo za sbírku helem bez rodinné sešlosti? A tak tady mám Luka a Vadera, které bychom si, myslím si, mohli asi postavit na nejbližším streamu, minimálně jednu z nich, navrhoval bych Vadera. Ale co je na nich nejlepší, je, že jsou kompletní s krabicí, s návodem, s náhradními dílky i se separátorem a já jsem je obě dvě i s cestou dohromady sehnal za 1400. To je dobrý, ne? To jde. Já si myslím, že dvě helmy za 1400 i s cestou je perfektní cena. A upřímně jsem tomu absolutně nevěřil. Říkal jsem si, no dobrý, tak to mi nepřijde nic, že jo, to mi prostě přijde jako buď prázdná krabice, anebo nějaký těstoviny, nebo něco takového, ale ne. Přišli mi normálně kompletní Lego sety s helmama ze vším všudy, nemá to ani nalepené nálepky a za tu cenu to prostě nešlo nevzít. Takže pokud se ty, od kterého jsem ty helmy koupil, koukáš, moc děkuju a určitě přijď na stream, protože 100% je budeme stavět. No a vy se těšte. No a takhle vypadají ty figurky v kompletu, hezky zarámované, za sklem, že se jim nemůže nic stát a už stačí jenom někam pověsit. Jo, a jak jsme streamovali s Afrem, tak takhle dopadl můj světelný meč. Nefunguje, je rozpadlý na dvě části, možná si ho takhle vystavím jako nějakou relikvii, uvidím. A tady dole pod tím jsou první kilogramy lega, co jsem sehnal do legovny, která sice začíná až v říjnu, ale už jsem začal schánět, tady je nějakých 5,5 kg lega, tady je ještě nějaký zbytek, tam je to ale smíchané s fejkama, to musím ještě projít, ale rozhodně se těším, až začne další ročník, protože letos to bude velký, divoký a zajímavý. Konečně jsme se s LSR taky pustili do stavby Sněhurky a 7 trpaslíků a tak si myslím, že je na místě vám ještě jednou všem poděkovat, hlavně Atreusovi, protože Sněhurku a 7 trpaslíků máme hlavně díky vám. A byť máme zatím jenom první dva sáčky, tak i tak si myslím, že už je na co koukat. Je to tahle ta úžasná studna, kde je princ a Sněhurka a dokonce i nějaký ptáček. A pak je tu tahle ta základna pro domeček, kde jsou další tři zvířátka. A dokonce už je to i svítící kostka na krb, která svítí takhle krásně oranžově. O dalším průběhu Sněhurky vás budu zase informovat. Co vám samozřejmě ještě musím ukázat, je tohle. Tohle jsou naše kytičky členů. Každý separátor, co tu vidíte, je jeden člen mého kanálu. A já vám všem, kteří máte u mě členství, samozřejmě strašně moc děkuju. Doufám, že vám vyhovuje to, co jako členové dostáváte navíc. Pokud ne, tak mi samozřejmě napište, zkusíme s tím něco udělat a třeba něco vymyslíme. A já bych ze všeho nejvíc chtěl poděkovat těm, kteří jsou dole jako základní lístečky, a to je Tonza Homan, Peťula, Elesar a především ještě k tomu Ipsy. A tady Don Atreus. Jste naprosto úžasný, díky moc. Tohle je prostě špica. No a to už bude k dnešku všechno. Doufám, že se vám vlog líbil a že se uvidíme se příště. Čau!